Odbočte doleva a potom odbočte doleva. Za 700 metrů z kruhového objezdu vyjeďte prvním výjezdem. Vyjeďte prvním výjezdem. Za 300 metrů odbočte doleva. Vyjeďte čtvrtým výjezdem. Odbočte doleva. Pokračujte rovně. 1000 metrů. Vyjeďte druhým výjezdem. Pokračujte rovně 2 kilometry.
Jeďte prvním výjezdem. Už vole kilometr, debil, vole. Za 600 metrů držte se vlevo. Pokračujte rovně, 2 kilometry. Pokračujte rovně, 1000.
prdele. Tak, tak, tak. Prdeli, vole. Kilometry.
doleva. Odbočte doleva. Pokračujte rovně. 4 kilometry. Pokračujte rovně.
700 metrů. Odbočte doprava a potom dorazili jste do vybraného místa.
metrů. Odbočte doprava. Odbočte doprava. Thank you.
doleva. Odbočte doleva. Za 800 metrů z kruhového objezdu vyjeďte druhým výjezdem. Pokračujte rovně 6 kilometrů. Thank you.
Vyjeďte druhým výjezdem. Vyjeďte druhým výjezdem. Pokračujte rovně. 3 kilometry. Za 600 metrů z kruhového objezdu vyjeďte prvním výjezdem. Za 200 metrů z kruhového objezdu vyjeďte prvním výjezdem. Vyjeďte prvním výjezdem. Pokračujte rovně. 2 kilometry. Thank you.
30 metrů z kruhového objezdu vyjeďte druhým výjezdem. Pokračujte rovně 4 kilometry. Vyjeďte třetím výjezdem.
jste třetím výjezdem. Vyjeďte třetím výjezdem. Pokračujte rovně 15 kilometrů. Thank you.
600 metrů, odbočte doprava.
30 metrů, pokračujte mírně doprava a potom odbočte doprava. Odbočte doleva a potom dorazili jste do vybraného místa. Dorazili jste do vybraného místa.